V roce 2003 obnovila tělovýchovná jednota v Josefově bohatou historii pingpongu. Sokol Josefov za podpory obce mimo jiné organizuje pravidelný sváteční turnaj v pingpongu. On je to buď vánoční nebo silvestrovský podle toho, jak to vychází, a tady tyto turnaje byly již před tou dobou před revolucí, jo, před tím rokem 89 a vlastně my jenom pokračujeme. V tom roku 2005 byl první. Je to turnaj pro neregistrované hráče, takže jsou to hráči, kteří nehrají v žádném oddíle, jsou to amatérští sportovci a máme to rozdělené na dvě kategorie, do 14 let a od 14 let. Letos se 27. prosince v sále kulturního domu konal již 10. ročník turnaje. Letošní ročník navštívilo 36 hráčů, což je za posledních 10 let nejvíc. A jsou tu většinou hráči teda z blízkých obcí, máme tady hráče z Dolních Bojanovic, mimo teda Josefov samozřejmě, Prušánky, Starý Potvorov, Hodonín, i z Kyjova dokonce někdo přijel a z Kostic. A z dětí teda máme tady, bych řekl, jaká průměrná účast, je tady 8 dětí. Jak dlouho hraješ ping-pong? No tak já jsem začínala na základní škole, kde jsem chodila asi od druhé třídy a v páté jsem skončila a od té doby jenom tak rekreačně s taťkou. Pokalikáte si tady na tom turnaji v Josefově? Asi po páté. A mohla bys nám říct, jak jsi dopadla? Skončila jsem teďka na třetím místě. V Josefově se ping-pong hraje hlavně pro radost a nejinak tomu bylo i letos o Vánocích. Hrála jsem dřív závodně, ale od 5 do 12 let a to už je skoro 17 let, co jsem naposledy hrála. A účastníte se pravidelně tady těchto turnajů? Tady poprvé, že mám dvě malé děti, tak mě to nebylo dopřáno. A vy pocházíte odsud z Josefova? Bydlím tady už 10 let, ale jsem z Hodonína. Již 50 let se pingpongu rekreačně věnuje také Ludvík Hromek. Účastníte se pravidelně tady těchto turnajů? Účastňuji, ano, i v Prušánkách, a jenom tak jako z legrace. A líbí se vám tady tato vánoční tradice? Se mě znám tady hromadu lidí, takže je to taková legrace. A pobavíme se, zasportujeme a popijeme i nějaké ty vzorky a na vítězství mě už až tak nezáleží. I během sportovní sezóny je pro josefovský oddíl nejdůležitějším aspektem potěšení ze hry. Tu soutěž hrají 4 hráči, je to pro muže teda, ale my tam máme 2 děti do toho, takže nemáme záměrem někde vyhrát. Jo, je to spíš proto, aby ty děti mohly hrát ty zápase. A jak často trénujete? Trénink je 2x týdně, úterý, čtvrtek, vždycky od 5 do 7 a v neděli se hrávají zápasy. Tento jubilejní ročník turnaje nabídl hráčům hmotné trofeje v podobě sudu piva nebo salámu. První cenu si po dlouhém turnaji vybojoval Tomáš Závorka z Dolních Bojanovic. Jak jste spokojený s dnešním výkonem na turnaji? No, tak spokojenost musí být, že když člověk obhájí prvenství z loňského roku, tak spokojenost je. A pokolikáte se už účastníte? No, asi po třetí ročník. A jak doma výhru oslavíte? To nevím, uvidíme, co řekne manželka, jak budeme oslavovat. Pestré sportovní výžití nabídne josefovský i rok 2016. Tak ty akce, které tady pořádáme, ty jsou v uvozovkách tradiční. Dneska ještě odpoledne tady máme mistrovství Josefovy ve Stiga hokeji. To je vlastně ten šoupací hokej. Poté příštím roce máme se sportu turnaj v volejbale, bývává občas turnaj v nohejbale, malý fotbal turnaj ulic, velký fotbal na hřišti, tenisový turnaj. Takže poměrně značné vyžití ve sportu tady je. Každý si může najít to svoje.